Dneska jedeme za hrdinou ze Staromáku, někdo mu tak říká, stavařem a možná taky budoucím boxérem. Dnešní rozhovor bude s Ivem Osovským. Ivo, tebe lidi znají jako takzvaného hrdinu ze Staromáku. Ty seš ten s tou vlajkou, co klečel před tím kamionem, co tam stříkali těma vodníma dělama? Ano. Já teda to nenazývám hrdinu ze Staromáku, já to opravdu velice ani nemám rád, jakoby prostě tady nějaký takovýhle přirovnání, rozhodně na tom nebylo nic hrdinskýho. A víceméně si s toho dělám srandu, že jsem si prostě jenom zavazoval tkaničky zrovna. A zrovna jeli okolo, no. Aha. No a co jsi tam teda dělal teď ve skutečnosti? Tak samozřejmě jsme byli podpořit demonstraci, že jo. Byl jsem tam s rodinou, nebyl jsem tam jako chuligán, ani jako nějaký výtržník. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy jsme zjistili, že nás honí z jednoho rohu do druhého a nemají absolutně zájem na tom, aby jsme opustili Staroměstský náměstí, tak v ten moment jsem si řekl, že teda ho neopustím. A výsledek byl ten prostě, že jsme pobíhali po Staroměstském náměstí. Já jsem samozřejmě v žádném případě na policii neútočil, ničím jsem neházel. Takže oni neměli zájem, jako aby se rozpustila ta demonstrace, ale ty si jako měl pocit, že vás tam nahání, nebo to nebyl pocit, tak to prostě jako je. Tak to prostě bylo, tak já si myslím, že na tom Staroměstském náměstí bylo těch lidí hromadu a všichni řeknou to stejný, že když chtěli, aby jsme opustili Staroměstské náměstí a nepouštěli nás uličkama, kterými aby jsme měli odejít, tak to je asi něco špatně, že jo. Takže si myslím, že to byl nějaký záměr pana Hamáčka. No a já jsem si tě teda dneska pozvala hlavně proto, že ty si vyzval starostu Hřeporyjí Pavla Novotného na boxerský zápas. Proč? Ano, to jsem vyzval, samozřejmě. Ano. V první řadě bych řekl, že jsem nevyzval starostu Hřeporyjí, ale Pavla Novotného, aha, i když je to jedna a ta sama osoba, ano, samozřejmě. Ano. A z prostýho důvodu, myslím si, že je to člověk, který by měl trošku dostat za vyučenou. Lidi na mě teď útočí v podstatě, že jsem ho měl vyzvat třeba na šachy, ale vzhledem k tomu, že pan Novotný se kasá tím, že už ho vyzvalo spoustu lidí na box a vlastně jeho vyzývatelé vždycky odstoupili, tak jsem si řekl, že já většinou, co si vezmu do hlavy, tak to dotáhnu do konce. A nehodláš odstoupit. Že budu ten první, který neodstoupí. No. Ono to, jakoby, to je takový to, on to nikoho nezajímá, ale ono to vyvolalo docela velký jako poprask takhle na těch sítích, to video, co jsem koukala, tak to mělo docela dost jako sdílení a... Tak v tuhle chvíli tam je asi 200 000 zhlédnutí a nevím, přes 7 500 sdílení a já si myslím, že to lidi zajímat bude určitě, no. Já myslím, že pan Novotný leží v žaludku ohromnému množství lidí a je to taková příležitost a takový zadosti učení asi pro každýho. Tak ty se asi nebojíš moc ničeho, když jsi vylezl na budovu parlamentu. Je to pravda? No, nebojím. Tak na budovu parlamentu jsem vylezl z prostého důvodu. Scházela mi tam prostě česká vlajka. Ano. No, tak jsem tam vylez a prostě se mi tam pověsil. No. A to je dlouho nebo kdy to bylo? To bylo tuším, že už to snad bude rok. Jo, takže to nebylo. Nebo půl roku, já opravdu se nějak neorientuju v tom čase poslední dobou. Takže to nebylo teď vlastně, jak jsou všude ty žluto-modrý vlajky, takže by si chtěl tím něco naznačit. Bylo to úplně jako při jiný příležitosti. To bylo v době, kdy zase všude byly kontejnery na očkování a tak. To byla trochu jiná doba. A potom ty vůbec máš takhle za sebou víc těch aktivistických činností, tak mě by teda za prvý zajímalo, jak se k tomu staví tvoje rodina, to je jedna věc. Tak, moje rodina se samozřejmě k mým postojům staví kladně, protože víceméně souhlasí s mými názory. Podporují tě v tom. Podporují mě v tom, ale samozřejmě to asi zasahuje už do toho. Samozřejmě to zasahuje to do soukromí nějakým způsobem a jako nejtěžší, nejhůř to jakoby nese manželka a děti, že jo? Protože samozřejmě nějakým způsobem je zanedbávám. Já se jim to teda snažím jakoby nějakým způsobem je nahrazovat, ale určitě se jich to dotýká jakoby nejvíc. No. Takže i přes tohle prostě ty do toho jdeš a konkrétně třeba i tady do toho zápasu. K tomu se potom dostaneme. Ještě bych chtěla pořešit teda ty tvoje další aktivistické činnosti. A vlastně v souvislosti s tím videem, kde ty vyzýváš toho Pavla Novotného na ten box, tak tam se vyrojilo spoustu komentářů, negativních i pozitivních. Já bych řekla, že převažují ty pozitivní jednoznačně. Já jsem tam viděla prostě takový ty jako komenty jako dej mu i za mě a podobně. Takže s tím ses asi setkal taky. Určitě, tak samozřejmě jsem tam nahlédl. Já jsem si teda slíbil po zveřejnění té výzvy, že to absolutně nechám žít svým životem, ale stejně jsem to nevydržel a jednou denně jsem si dovolil tam jakoby
tak nějak hromadně v jedné zprávě odpovědět všem. Takže, jo, takže si snažíš aspoň mám i reagovat. Mám čele, no a teď tam třeba někdo psal, že to je ten magor, co ho zašili u Babiše na mítingu v Počernicích. Co to znamená, to jsme zašili na mítingu? Babiše na mítingu v Počernicích jsme se byli podívat na předvolební kampaň Babiše. Podívat, a... podpořit, jo? Ne, tak jako, aby viděl, jo, že prostě máme přehled, kde se zrovna nachází. Mm-hmm. No a přilítlo vajíčko samozřejmě z davu a jsem ho teda samozřejmě nehodil, ale pak tam vznikla nějaká... Proč se nehodil vajíčko? Nelíbí se ti takový způsob? Nevidím jako smysl v tom někomu rozmáznout o oblečení vajíčko, jako, když už tak už by to muselo být trošku jiný mazání. Vajíčko určitě ne. Takže já jsem vajíčko určitě neházel, ale vznikla tam nějaká strkanice, při té příležitosti se strkalo do kamarádky a to se mi nelíbilo, takže jsem tam jakoby nějakým způsobem zasáhl proti těžkohodinci, kterého jsem složil na zem, ale následovalo zalehnutí a odvezení na policejní stanici. Aha, tak to máme vysvětlenou jednu věc. A pak tady je zase takový jeden z těch negativních, to je ten osovský, nebo dokonce jsem četla, že ti někdo říká ostrovský. Jo, tak ne, to oni je většinou oslovský hodně. Jo, oslovský, tak. A to jsou taky ty jednoduchý lidi. Těch přezdívek, jako brásky. Tak samozřejmě. Tak ten osovský, co vyhrožoval Ádíkovi a děsil i jeho rodinu, to seš ty. To asi půjde spíš o Adama Vojtěcha zase, pro jistotu, a já jsem nikomu nevyhrožoval. Takhle, chodili jsme na demonstrace, které nikoho nezajímaly, politici se tomu smáli prostě, tak přišla myšlenka, že když se smějou tomu, že jsme na ulicích a na náměstích, no tak jim půjdeme blíž. Takže jsme vymysleli takovou akci, smuteční pochody k politikům, ke kterým jsme potřebovali i rakev. Do dneška spousta prostě těch jednodušších nepochopila, že ta rakev tam nebyla na to, aby jsme tam toho politika uklidili, ale ta rakev tam měla symbolizovat prostě veškeré svobody a práva, o který přicházíme. A tím se samozřejmě, jako měl vyděsit? Tím jsem ho jako, on si teda myslel, že jsem vlastně tím vyděsil. On se vlastně vyděsil, že? Protože jsem díky tomu skončil u soudu, ale jenom s peněžním trestem. Ale odvolal jsem se to, jako jen tak nenechám, protože v dnešní době, aby za to, že napíšete něco na sociální síti, jste byli potahovaný po soudech, je prostě naprosto nepřípustný. On Facebook je v dnešní době jako občanka, policie přistupuje jakoby, tady k těm sociálním sítím jako občance. Vím taky. A myslím, máš taky bohatý zkušenosti s tím. Ano. A potom teda, co mě zaujalo, tak to jsou i lidi, který vlastně, když jsem to pak dobře pochopila, ještě z těch dalších příspěvků toho daného člověka, tak to jsou lidi, kteří třeba Babiše nepodporují, nemají ho rádi, ale protože si prostě se dotkl toho Pavla Novotného, tak najednou jim vadíš. Jako. I když oni jako Babiše taky jako, že nemají rádi, tak najednou jim vadíš i ty. Tak to je zajímavý takový jako střed zájmu. Že? V tom se... to, samozřejmě, ale funguje to samozřejmě i opačným způsobem, že lidi, kteří v podstatě nesnášeli mě, tak úplně stejně mi zase dají ten paleček, protože teď se to týká Pavla Novotného, který ho evidentně nesnáší o něco víc než mě. Takže jako prostě to se furt přehukuje, to je na vlnách. Jo? Já tohle absolutně neřeším, já to nedělám kvůli lidem, dělám to pro sebe a spíš se snažím prostě inspirovat lidi k tomu, aby se starali o svý okolí, aby se starali prostě o věci veřejný. A dokonce jsem četla teda několik názorů, že od tebe je jako nefér vyzývat Pavla k tomu souboji, k tomu boxu, když ty jsi jako profesionální boxer, tak jsem, aha, prosím tě. Aha, to je pro mě novinka. A že boxuješ nebo boxuješ, aspoň minimálně boxuješ často a boxuješ už dlouho. Neboxuju vůbec, teda to bych chtěl říct. V podstatě nejsem ani nějak sportovně založený. A co se týče boxu, tak jsem ho vyzval v boxu právě proto, protože on sám se kasá tím, že všichni vyzývatelé odstupují a nikdo s ním boxovat nechce. Tak jsem si řekl, že já si s ním teda velice rád zaboxuju. A on už teda ale boxoval, už asi i na nějakém tréninku někde občas byl, mám pocit, že jsem někde zahlídla. Něco? Nemám tušení, já se snažím ho nesledovat. A říkám, jakoby já k němu mám nějaký výhrady dlouhodobě. No ne, je to vtipný, protože dalo by se říct, že on naopak má větší zkušenosti s tím boxem. Ano, ve finále. Soukromně mi psal vlastně, že je boxer amatér, ale s profesionálním přístupem. Takhle. No a připravuješ se na to nějak extra? Ano, začal jsem teď jako trochu běhat, trochu zdravě jíst, omezil kouření a myslím, že to nebude zase taky drama. A vypadá to teda, máš pocit, že to vypadá, že to přijme tu výzvu? V tuhle chvíli se začal zase kroutit, nejdřív že rád, teď už se zase trochu kroutí, ale na příští týden je naplánovaná schůzka promotéra, který mě zastupuje s jeho manažerem, takže doufám, že z toho něco vznikne a uvidíme, jaké si
pan Novotný nadiktuje podmínky, já se mu je pokusím všechny splnit, protože dělám maximum pro to, aby se to uskutečnilo. A kdy tak myslíš, že by se to mohlo uskutečnit, protože tam se jako lidi vysloveně klepou jako na lístky, jako tam bude potřeba si potom koupit lístek, možná i jo? Vrabci na drátě tak nějak jako už přehled mají a mělo by to být někdy na začátku září. Takže na začátku září určitě pozvánky budou, ty máš nějaký web nebo něco, kde se to všechno řeší? Určitě, určitě. Ten se jmenuje jak? Nebo to tam samozřejmě tak možná... samozřejmě na Facebooku Ivo Osovský a jinak v podstatě potom je Ivo Osovský versus Pavel Novotný, je přímo stránka facebooková. Já myslím, že to pak tady přidáme k videu, takže to tam bude i vidět. Nicméně, ještě důležitá věc. Jelikož jsem dal to slovo prostě, že se boxovat bude, kdyby náhodou pan Novotný z toho utekl nějakým způsobem, tak já samozřejmě svoje slovo držím, protože chlapa dělá právě to slovo a boxovat budu tak jako tak. I kdyby tam ten Novotný nebyl, tak box bude letos. Počkej, letos vlezu do ringu tak jako počkej, tak. Počkej, jak to chceš udělat? No, to už je všechno zařízený, prostě... Dáš si tam nějakou jako imitaci? Ne, normálně to bude v rámci nějakého boxerského večera a prostě si tam nechám rozbít kokos od nějakého profesionálního boxera. Takže prosím. Ale dodržím slovo, to je pro mě důležité. Prostě ten adrenalin za každou cenu potřebuješ. Přesně tak. Tohle, jako, to není o adrenalinu, prostě jsem jednou dal slovo, že to takhle bude, tak já to dotáhnu od A do Z. Zkrátka, aby bylo vidět, že se z tomu ty rozhodně nevyhnul. Přesně tak. Teď si to řekla správně. Tak to je zajímavý. Takhle, jak jsme se už bavili o těch sociálních sítích a o těch komentářích, tak co tě tam nejvíc zaujalo v těch komentářích? Co ti tam píšou zajímavého? Tak jako asi nejvtipnější pro mě bylo, když jsem byl nařknut z toho, že Pavel Novotný si v podstatě se mnou nebude špinit ruce, že nejsem na jeho úrovni. To jsem taky četla, že nejseš na jeho úrovni, no, že kdo to je ten Osovský a tak. No. Osovský je Osovský, Novotný je Novotný a já na jeho úrovni ani nechci být snad. Jako, jo. Kdybych byl na úrovni Pavla Novotného, tak bych z toho byl poměrně dost smutný. Mě nás lidi napadají, jako, že já jsem hulvár, já jsem v životě nebyl sprostej. V každé debatě, v každé diskuzi s jakýmkoliv oponentem jsem se vždycky bavil slušně. Standardně se snažím útočit prostě na názor, ne na člověka, což se o panu starostovi říct rozhodně nedá samozřejmě. A nechci být na stejné úrovni. Nechceš, takže jde o to, oni totiž, jeho fanoušci říkají, že on si ušpiní ruce tebou, ale tvoji zase, že ty si ušpiníš ruce jim, tak uvidíme, jak to finále dopadne. Proto jsem právě vybral box, aby jsme oba dva ty ruce neměli ušpiněny. Abyste měli rukavice, abyste ano, měli ruce. Ano, přesně tak. No a jak teda oni tě tam nařekli častokrát z toho, že pro motorku, nařekli tě z toho, že ty seš... slyšet, když tak to vystřihnem. Naškoli tě, že jsi jo, profesionální boxer, anebo že prostě boxuješ už další dobu. Co je vlastně tvoje profese? Takže neboxuju, to už jsme říkali. Ano. A moje profese je, jsem živnostník samozřejmě, veškeré stavební práce, výškové práce. Takže trénuješ na stavbě. Takže trénuju na stavbě. Víceméně. Když teda za poslední dva roky jsem hodně spuchl, ale já se dám dohromady zase. Takže musíš prostě víc makat a ano, to dopadne. Ano. Tak jo, já ti držím palce a když tak uděláme potom ještě další rozhovor po té akci, po tom září. Ano, doufám, že akce se bude konat. Ať se to uskuteční, ať... Sanitka. Počkáme, poděkujeme ještě. Mně se líbil jeden z těch komentářů, kde ti tam píšou, že jsi podržtaška Dana Landy. No to tě musím opravit. No. Podrž vlajka. Jo, podrž vlajka. Je to pravda. Držíš mu tak vlajku, samozřejmě jsme... vlajku. Samozřejmě jsme společně absolvovali nějaké akce k probouzení národa. A většinou držím vlajku. Mm-hmm. A jsem hrdý na to, že tu vlajku držím samozřejmě. A co se týče teda toho boxu s tím Novotným, tak tam právě píšou, že ty jsi jenom podržtaška Landy. Nebo Dana Landy. A jak je to teda ve skutečnosti? Takhle, já bych hlavně bych řekl, že Dan tady s touhle mojí iniciativou nemá absolutně vůbec nic společného, a naopak mě od toho zrazoval a v podstatě s tím nesouhlasí, jo. Takže to je čistě moje akce za nenech se zastrašit vystup z řady. Mm-hmm. Žádná jiná a nikoho jinýho. Mm-hmm. Naše akce. Jo, takže Dan s tím nesouhlasí a problém je v tom, že mě, když se prostě něco dostane do hlavy, tak je to, takže podstatě už se to stalo. Takže ani Dan ti to nevymluvil? Ani Dan mi to nevymluvil. A spousta jiných mi to nevymluvilo. Ani manželka? Ani manželka.
ale děti to neví. No. Ty jsi, Ivo, ještě udělal jednu taky takovou zajímavou aktivistickou věc, nebo akci, zajímavou akci. Ty jsi vylezl na koně na Václaváku. Vylezl jsi na koně? Ano, vylezl jsem na koně na Václaváku. Koňovi nebo Václavovi? Přelepil jsem ústa Václavovi a no. Mělo to být jakoby na protest proti cenzuře, svobodě slova na sociálních sítích, v médiích a prostě všude. Taky vtipný je, že už to je, si myslím, rok a oba dva víme, kde jsme no. se svobodou slova no. s cenzurou v dnešní době, že jo, dneska. No. Jo, takže si myslím, že to téma začíná být zase aktuální a mnohem víc než před tím rokem. To bylo docela těžký, ale vylézt nahoru na toho koně, si myslím, to jako, to jako vyžaduje. No tak já jsem tam měl plošinu, já jsem se tam nechal zvednout plošinou. Fakt jo? Ne. Prostě jsi tam vysápal. Prostě jsem se tam vysápal. Tak já dělám jakoby, jo, lešení jsem stavěl a výšky mi nevadí, takže... Jak dlouho to tam pak bylo? Tuším, že to tam vydrželo možná hodinu to tam vydrželo. Já jsem tehdy ani jako nějak nespěchal, když jsme to udělali, abych utek. Já jsem čekal, že ta policie tam bude hned, že to vyřešíme jako na místě okamžitě. Ale nikoho to nějak nezajímalo, a takže jsme odjeli. Ale pak jsme to sledovali samozřejmě z médií, že hasiči museli zavřít Václavák a pracně to snad hodinu sundávali s plošinou. Nutno podotknout, že ta socha byla zvolena záměrně, protože je nejmasivnější a v podstatě ji nelze poškodit. Což samozřejmě řekla i kurátorka muzea, že je nepoškozená. Tak to je super, aspoň že tak, že zrovna musíš platit nějaký poškození tam, že? Ne, takže to se mi ani neozvali. Kdybyste chtěli nějakou aktivistickou činnost udělat, tak se zeptejte Ivan, mám řekne něco a kde, abyste to nepoškodili a nic neplatili. Už mám v tom zkušenosti, už v tom umí trošku. Drobné, ano, drobné zkušenosti máme. No a co říkáš třeba teď na to přejmenovávání ulic, to je taky zajímavý, co? Tak zrovna to tvý přejmenování ulic se mi moc líbilo. To mě hrozně mrzí, že prostě ta kauza vyčachla úplně takým způsobem, že už se to nikoho nějak nedotýká, ale za to máš teda ode mě obrovský palec nahoru, že si to dotáhla ještě do takovéhle konce. No, přejmenování ulic, to je šaškárna největší, jo. Dožili jsme se doby, kdy se přejmenovávají ulice, sundávají se pomníky, přitom ta historie je jasně ložená, ne? Ta by měla zůstat taková, jaká byla, a ono se bude teď překrucovat asi úplně všechno. Aby jsme to uvedli na pravou míru, tak já jsem u norské ambasády pověsila ceduly a přejmenovala jsem to tam na chvilku, aspoň na chvilku na náměstí bratrů Michalákových. Proč, to už asi si spousta z vás umí dohledat. Nevím teda, jak dlouho to tam vydrželo, možná jenom chvilku, myslím si, že to hnedka sundali, ale aspoň něco jsme zkusili. No a co se týče toho přejmenování, máš ty teda nějaký plány třeba i v tomhle směru? Nebo to nechceš prozrazovat, anebo nemáš? Já jsem jakoby poměrně časově vytížený člověk, takže samozřejmě nějaký myšlenky, nějaký nápady jsou, ale to si asi zatím nechám jenom pro sebe. Tak Ivo, já ti moc děkuju za rozhovor. Ráda se stalo, samozřejmě. A třeba uděláme potom ještě jeden po té akci, po tom boxu. Ano, a to už třeba budu šišlat jako Pavel Novotný, protože nebudu mít zuby. Držím palce, ať máš všechny zuby. Děkuju.